Dobrý den, pane Marconi. Jsem tu proto, abych vám poděkovala za vaše objevy a inovace, které změnily celý svět. Jménem skupiny TTC a její dceřinné společnosti TTC Marconi bych vás chtěla provést světem budoucnosti. Světem, který jste pomohl stvořit i vy. Jste připraven se podívat do roku 2023? Pozor, svět se trochu změnil. Vítejte. Jsme česká technologická a realitní skupina TTC. Jsme energie, která spojuje. Výsledky naší práce zasahují do všech oblastí života, přestože často ani nejsou vidět. Podstatou dnešního světa jsou data a komunikace. A my pomáháme ostatním využít jejich potenciál. Chráníme data v našich datacentrech a našim zákazníkům stavíme jejich vlastní bezpečná úložiště. Lidé potřebují energii. A my tvoříme energetiku pro budoucnost. Díky našim řešením pro moderní a bezpečnou železnici pomáháme lidem na jejich cestách. Ale ať si vyberete jakýkoliv způsob dopravy, jsme tu vždy s vámi. A to doslova. Značku TTC najdete všude, kde je naprostá spolehlivost základní podmínkou. Máme řešení pro zajištění bezpečnosti a spolehlivosti kritické infrastruktury státu. Jsme dodavatelem armádních a silových složek. Zajišťujeme spolehlivost kritické komunikace. Najdete nás všude tam, kde se na ochranu klade obzvláštní důraz. Udáváme směr v oblasti konvergované bezpečnosti. Budoucnost začíná právě teď a proto je pro nás důležité podporovat rozvoj nastupující generace, zpřístupnit služby, které zvýší kvalitu vzdělávání a výzkumu, zlepšovat systém veřejného stravování. Propojování je základem všeho, co děláme. Propojujeme vizionáře s biznesem, který umožňuje inovacím dále růst. Investujeme do projektů inteligentních budov. Měníme celé lokality v moderní technologické oblasti. Tvoříme tak společenství s ekonomicky i ekologicky udržitelným provozem. Díky silnému vývojovému zázemí i výrobním kapacitám v našich závodech jsme maximálně nezávislí. Díky synergiím jednotlivých společností ve skupině přinášíme ucelená řešení. Jsme stabilním a silným partnerem pro naše zákazníky i dodavatele. S nepřehlédnutelným přínosem pro českou ekonomiku a bezpečnost státu. Za tímto úspěchem stojí naši lidé. Uznávaní specialisté na trhu moderních technologií a realit. A to všechno je možné díky vizi, u jejíhož zrodu jste stál i vy. Děkujeme. Dáváme inovacím prostor. Už 30 let. Skupina TTC.